zakleneme, měl by vzniknout bacily. A pak se vypaříme. Co se chystáš udělat, Alaraj, a nemůžu ti to dovolit. Malákane, ten klíč je hrozbou pro oba kontinenty. Nesmysl je skvělou příležitostí k udržení míru, pokud bude ve správných rukou. Můžeme ji použít mnoha dobrým věcem. Teď se pomalu otoč a zahoď svou hůl. Malákane, ten klíč, nemůžeš si být jistý, že bude ve správných rukou.